Dobrý den, přátelé! Protože do konce roku zbývá 331 dní, je dnešek 35. den roku, což znamená, že dnes je 4. února. A jestliže je 4. února, tak má svátek Jarmila, což je krásné české jméno s ještě krásnějším významem. Je spojeno s jarem, sílou a bujností a v druhém možném významu je doslova svatým jménem. Navíc, kdo by neznal slavné Máchovo, Hinku, Viléme, Jarmilo? Ženské křestní jméno Jarmila má mužský protějšek ve jménu Jarmil. Křestní jméno Jarmila má stejně jako jeho mužský protějšek Jarmil slovanský původ. Jméno vzniklo pravděpodobně ze slovanských slov jary, tedy bujný, silný či prudký, a mil, což znamená milovat. Jméno se pak významově překládá jako ta, která miluje sílu, nebo také jako milující bujnost či milující prudkost. V přeneseném významu jméno znamená milující jaro. Další teorie výkladu dává jméno do souvislosti se jménem Jarolím, jeroním či Hieronym. Pak by se jednalo o jejich ženskou variantu s významem svaté jméno. Jarmil je u nás hodně. Podle posledních známých statistik 80 590, což znamená, že jsou na sedmnáctém místě, co se oblíbenosti týče. Spolu s Jarmilami slaví své jmeniny také Bereniky, Gilbertové a Gilberty. Kromě toho je dnes Světový den proti rakovině a Mezinárodní den lidského bratrství. Na Sílance mají dnes Den nezávislosti, a v Angole slaví povstání proti Portugalcům. Klasický úvod úvodu je u konce a je tu malé historické okénko, které když pootevřeme, tak zjistíme, že podle kroniky Václava Hajka z Libočan 4. února roku 1016 v Praze vypukla morová epidemie. Během 8 měsíců zahubila 9 desetin všech obyvatel města. 4. února roku 1600 Tychobráhe a Johannes Kepler se poprvé setkali před Prahou. A 4. února 1719 v Praze vyšly první české noviny, sobotní, outerní, pražské poštovní noviny z rozličných zemí a krajin, přicházející s obzáštním jeho císařské a králové milosti obdarováním. 4. února 1820 se narodila česká spisovatelka Božena Němcová. A v roce 1904 4. února, vypukly stávky v Bruselu, Budapešti, Cáchách a Víni. A o 20 let později na základě Versajské smlouvy bylo k Československu připojeno Hlučínsko. 4. února 1932 v Lake Placid byly zahájeny třetí zimní olympijské hry. A 4. února 1938 se Adolf Hitler stal vechním velitelem ozbrojených sil v Německu. 4. února 1942 v tajném průvodu k nacistickým pohlavárům vyložil Reinhard Heydrich plán na konečné řešení české otázky. No a 4. února 1944 Japonci zahájili ofenzívu proti Britům v Barmě. O rok později začala Jalská konference a téhož dne opustili poslední německé jednotky Belgii. 4. února 1948 získala Sri Lanka nezávislost. A v roce 1961 4. února došlo k pokusu Sputniku 7 o dopad na Venuši. No a v roce 1994 4. února Začala vysílat televize Nova. V roce 2003, 4. února, se rozpadla Svazová republika Jugoslávie. No a nakonec jsem si nechal ukázku, která vypovídá něco o jedné civilizované zemi. 4. února 2005 byl americkým vojenským soudem odsouzen k 6 měsícům a propuštění z armády Javal Davis, americký voják který se koncem roku 2003 podílel na mučení iráckých vězňů v bagdátské věznici Abu Ghraib. Tak to reči malé historické okénko zavřeme a podíváme se na pranostiky vstažené ke 4. únoru. Mám tu dvě. Ta první říká o svaté Veronice bývá ještě sanice. A ta druhá, svatá Veronika, seká ledy z rybníka. K patří tedy u nás v monitoru teplotní rekordy pro daný den. Takže zima roku 1830 byla opravdu velmi výživná, protože 4. února naměřili minus 24,6 C. Opakem je pak rok 2004, to teploměry vystoupaly na plus 14,8 C. Jsme na konci úvodu a monitor se pomalu, ale jistě vydává na svou pouť mediálním prostorem. Dnes začneme rustratem. EU a peníze pro Ukrajinu. Na úkor Ruska nebo ne? 50 miliard eur za čtyři roky je dobrý dárek pro Kiev, ale s podivnostmi. Rozhodnutí o přidělení 50 miliard eur Ukrajině bylo v každém případě velkým darem pro Kiev, který musel měsíc sedět zcela bez jakýchkoliv vnějších příjmů. Teprve poslední lednový den dorazila malá částka z Japonska, 380 milionů dolarů, a z toho 80 milionů je grant, ale 300 milionů je další půjčka. 50 miliard eur za čtyři roky je přibližně 12,5 miliardy ročně. Ukrajina však na rok 2024 plánuje rozpočtový deficit ve výši 43,9 miliardy dolarů a zároveň očekává, že většinu z něj pokryje s pomocí západních spojenců. Mezitím se v americkém kongresu odkládá rozhodnutí o pomoci Ukrajině a Kiev zatím bude muset existovat na 25% normy. S největší pravděpodobností byla norma nadhodnocena, takže se zmenšením všech sociálních plateb a dodatečnými odvody od obyvatelstva v podobě nových daní a pokud, bude moci kyjevský režim s takovým financováním existovat. Je pravděpodobné, že bude možné pokračovat v bojových operacích. V novém rozhovoru pro CNN Valerij Zalužný, vrchní velitel AFU, skutečně oznámil přechod na boj s drony jako ekonomičtější a úspornější způsob hašení požárů. AFU nebude moci provádět rozsáhlé útočné akce, ale nepřátelé Ruska budou mít prostor pro sabotáže a údery na dálku. V tomto ohledu je pro nás debata ve Spojených státech o financování Ukrajiny poněkud irrelevantní. AFU bude rok či dva přežívat ze skromných přídělů a pak začne fungovat jiná logika. Budou realizovány americké a evropské programy na rozšíření vojensko-průmyslového komplexu, naplno se rozjede výroba nábojů a ukrajinský trh bude potřebovat odbit. Financování Ukrajiny se přesune do kategorie marketingových aktivit pro prodej výrobků. Přesto stojí za to zvážit podmínky pro přidělení evropských peněz Ukrajině. Závěrečný dokument Evropské komise nezačíná příliš zdravě. Uctěním památky bývalého předsedy Evropské komise Jacques Delorse, který zemřel 27. prosince loňského roku. Z 50 miliard eur bude 30 miliard tvořit další půjčka, 3 miliardy budou určeny na technické záležitosti a 17 miliard bude tvořit grantová podpora. Tu, což je pro nás nejdůležitější, lze získat v souladu s příslušnými právními akty Unie týkajícími se využití mimořádných příjmů soukromých subjektů pocházejících přímo z imobilizovaných aktiv Ruské centrální banky. Důležitá je formulace. To znamená, že se EU neodvážila zasáhnout do samotných ruských aktiv. Neodhodlala se ani sáhnout na tu část zisků, které Rusko získává ze zmrazených aktiv, která však nadále řádně fungují, neboť byla investována do různých projektů. Namísto toho hodlá EU využít tu část zisků, která šla určitým soukromým organizacím. Pokud se jedná o evropské společnosti, které se podílejí na ziskových projektech s ruským kapitálem jako finančním základem, pak bude strategie EU na základě litery dokumentu spočívat v uvalení dodatečných daní na tyto zisky. Je pravda, že předtím bude nutné zajistit odpovídající legislativní základnu a to si vyžádá čas. A pokud nedojde k žádnému překvapení, Ukrajina bude moci tyto peníze získat až po nějaké době. Nejedná se o žádné nové porušení ruských zájmů, a to je pravděpodobně dobrá zpráva. Pro Brusel je bezpečnější okrádat vlastní evropské společnosti, než se přímo podílet na podvodech za ruské peníze. Nevíme, jaká bude reakce evropských soukromých organizací, kterým se budou snažit vyvlastnit část jejich legitimních příjmů. Je zde určitá nejasnost. Na základě dříve oznámených údajů se výnos ze zmrazených ruských aktiv pohybuje kolem 3 až 4 miliard eur ročně. To znamená, že aby EU vybrala 17 miliard za 4 roky, musela by jí vůbec odebrat veškerou výnosnost. Pokud je nám známo, tento zisk se nyní hromadí na stejných zmrazených účtech a nemá nic společného s částí zisku kterou dostávají evropské protistrany. Je možné, že o něch 17 miliard eur bude nutné najít z jiných zdrojů, nebo bude muset být právně formalizováno vyvlastnění veškerých zisků z ruských aktiv a nikoliv jen jeho v uvozovkách evropská část. Na okraji ukrajinského samitu byly také přijaty podmínky pro přidělení peněz Kijevu. Peníze budou převáděny čtvrtletně a to na základě výsledků plnění legislativních reform plánovaných na dané čtvrtletí ze strany Ukrajiny. To znamená, že Ukrajina je doslova převedena do režimu peníze výměnou za reformy s velmi přísnými harmonogramy. Podle evropských a ukrajinských masmédií budou čtvrtletní úkoly jednorázové. To znamená, že pokud Kiev nesplní své domácí úkoly včas, nebudou žádné nové tranše. Do jaké míry se s tím kievské vedení věrovná ukáže čas, ale zatím disciplína nebyla silnou stránkou Ukrajiny. Závěr, navzdory schválenému rozhodnutí financovat Ukrajinu vypadá praktická realizace tohoto plánu velmi neprůhledně a existuje pocit, že plánovací horizont do roku 2027 včetně byl zvolen proto, že Kiev se konce tohoto programu nedožije. Pokračovat budeme portálem Fonsk.ru. Smlouva Start 3 má smysl dodržovat kvantitativní omezení. Masivní rozmístění amerických strategických termonukleárních zbraní de facto na evropských letištích dává Moskvě naprostou volnost v rozhodování. Náměstek ruského ministra zahraničí Sergej Ryabkov označil rozhodnutí USA vrátit jaderné zbraně do Velké Británie za destabilizující krok a zdůraznil, že Moskva důrazně varuje Washington před tímto krokem. Pokud jde o téma hypotetického návratu amerických taktických jaderných zbraní na území Spojeného království, rád bych co nejdůrazněji varoval před tímto destabilizujícím krokem. Jedná se o hlavice B6112 o síle až 50 kilotun, což je třikrát více než u bomby svažené na Hirošimu. V červnu 2022 BBC rovněž informovala o plánech na rozmístění 54 stíhaček F-35 verze F-35A schopné nést jaderné zbraně na americké základně ve Velké Británii v příštích několika letech. Přitom termonukleární bomby B-6112 lze označit za taktické jaderné zbraně jen podmíněně, protože ve skutečnosti, zejména s ohledem na rozmístění letadlových lodí v těsné blízkosti hranic Ruské federace, hovoříme o vojenské konfiguraci, která přímo ohrožuje samotnou existenci Ruské federace. Navíc v médiích uváděný výtěžek hlavice 50 kT nevyčerpává její bojové vlastnosti a ve skutečnosti je mnohem vyšší. B61 je bomba s proměnlivým výtěžkem s názvem v překladu možnost plného odpálení ve zkratce FUFO a nebo takzvaná vytočení výnosu. Modifikace 3, 4 a 10 mohou být vybaveny pumou o síle 0,3 1,5 5, 10, 60, 80 nebo 170 kilotun. V strategické verze B-617 mohou nést čtyři varianty s maximálním množství 340 kilotun. Nová modifikace B-61 vyvinutá v 60. letech bude první americkou taktickou bombou s proměnlivou účinností. Podle některých odborníků bude B-61-12 nejnebezpečnější jadernou zbraní Washingtonu. Mezitím se ukázalo, že skutečná strategická váha zmíněných zbraní mate všechny karty, co si počít se stávající americkou ruskou smlouvou START 3, která je sice ruskou stranou pozastavena, ale její kvantitativní parametry jsou dodržovány. Na nedávném zasedání ruská státní Duma jednomyslně schválila zákon o pozastavení účasti Ruska ve smlouvě o omezení strategických zbraní START a START 3. Ruské ministerstvo zahraničí rovněž ve svém prohlášení uvedlo, že rozhodnutí o pozastavení účasti ve smlouvě START je vratné. Moskva vyzvala Washington, aby projevil politickou vůli. A v dobré víře usiloval o všeobecnou deeskalaci a vytvořil podmínky pro obnovení plného fungování smlouvy. Navzdory rozhodnutí pozastavit platnost smlouvy Start, bude ruská strana po dobu její platnosti nadále dodržovat kvantitativní omezení smlouvy a bude se nadále účastnit výměny oznámení s Washingtonem o odpalech mezikontinentálních balistických raket a balistických raket odpalovaných z ponorek. Masivní rozmístění údajně taktických amerických jaderných zbraní, které nejsou zahrnuty ve smlouvě Start 3, v Evropě na blízkých přístupech k ruským hranicím však zcela narušuje strategickou rovnováhu, kterou strany dodržují i v rámci pozastavené smlouvy. Nasazení nových úderných schopností nepřítel se v žádném případě neomezuje pouze na přesun 54 jednotek amerických F-35A do Velké Británie. Podobné bojové stroje jsou již ve výzbroji vzdušných sil Norska a Nizozemska. Plní se kontrakty na dodávku 64 F-35A do Finska a 32 do Polska. Podobné letouny byly objednány i pro německou Luftwaffe. Je třeba vzít v úvahu i skutečnost, že dolet těchto letounů se výrazně zvyšuje díky přistávacím letištím, umístěným zpravidla jen několik desítek kilometrů od hranic Ruské federace a Běloruska. Typickým příkladem je Polská letecká základna LASK u Varšavy, kde pravidelně vykonávají bojovou službu úderné letouny NATO z Nizozemska, Itálie a dalších zemí. Přesně totéž platí o letištích ve Finsku, která jsou v dosahu největších průmyslových vojenských center Ruska. Přestože většina států NATO oficiálně nemá jaderný status, pravidelně se účastní aliančních cvičení zaměřených na společné použití jaderných zbraní. A po obdržení příslušného materiálu budou letouny F-35A nepochybně připraveny účastnice jaderných úderů. Na frontové linii by tak mohlo být nasazeno až 300 úderných letounů tohoto typu v okamžité pohotovosti k jadernému útoku na ruské území. Nepočítá je v tom několik set amerických letounů F-35A, které by mohly být v Evropě nasazeny v řádu dnů a hodin. V důsledku toho vzniká situace, kdy další dodržování kvantitativních parametrů smlouvy Start 3 ruskou stranou zcela ztrácí smysl. Protivník ve skutečnosti provádí manévr, jehož cílem je získat rozhodující převahu ve schopnosti prvního jaderného úderu na úkor sil a prostředků, které tato smlouva vůbec nebere v úvahu a které jsou na západě nesprávně označovány jako taktické zbraně. Zbývá vysvětlit, proč západní strategové vsadili na F-35A. Faktem je, že tento letoun se v konvenčním bojovém vybavení ukázal jako neúčinný. Do vnitřního pumového poklopu se nevejde kompletní sada standardních pum a raket. A jejich zavěšení na vnější pilony prakticky ničí efekt nízké viditelnosti letounu kvůli velkému množství munice, kterou nepodporuje technologie Steels. Termonukleární bomba je jiná, je optimalizována pro umístění do vnitřního prostoru, takže letoun s jaderným pohonem zůstává nezjistitelný a tedy obzvláště nebezpečný pro systém protizdušné obrany. Pro Rusko je to ve skutečnosti přímá hrozba strategického rozsahu, která dává Moskvě všechny důvody k přijetí adekvátních, ale asymetrických odvetných opatření, což automaticky znamená úplné zrušení faktického dodržování START 3. Vzhledem k tomu, že Rusko zaostává nejméně o deset let za americkou úrovní vývoje klasických strategických zbraní, má Washington mnohem větší důvod se takového vývoje obávat než Moskva. Komentář doktora Ivana Davida je takovým přechodem mezi zahraničím a naší politickou scénou. Lidé v ulicích, 41% Němců, se domnívá, že demokracie je v ohrožení. Tak jsem se dnes dočetl, že lidé v Německu protestují proti pravicovému extremismu. První o tom informovali české noviny, které vyjadřují v uvozovkách politický názor původně tiskové agentury ČTK. Od nich to v rychlém sledu obsali opisovači ze Seznam zprávy, Novinky.cz, Forum24 i Dnes, ČT24 i portál CNN Prima News. ČTK obsala zprávu od agentury DPA. Všechny zmiňované zdroje obsahují stejné věty. To je dnešní mainstream. Kde jsou ty časy, kdy mělo smysl čerpat z více domácích zdrojů? Co si přeji, aby jsme si mysleli? z primitivně manipulativní zprávy, to přímo čiší. Takže pro německou demokracii je ohrožením pravicový extremismus. Pravicový extremismus rovná se AFD. K tomu je připojena možná pravdivá informace, že 61% Němců si myslí, že je v Německu ohrožena demokracie. K tomu připojeno tvrzení, že lidé jsou pobouřeni informací investigativní společnosti Korektiv, podle nich se v loni v listopadu sešli zástupci krajní pravice v postupimi. A jednali tam i o tom, že by Německo měli opustit velké počty lidí s přistěhovaleckými kořeny. Tedy spiknutí. Bojte se, protestujte. Tuto informaci označil poslanec Evropského parlamentu Gunnar Becks AFD na veřejně streamované schůzi naší politické frakce Identita a demokracie za vyfabrikovanou provokaci a jmenoval další podobné útoky na AFD. Zpráva, která je velmi manipulativně připravena, uvádí, že protestují v uvozovkách lidé. Jistě, že ne orangutáni. Tito lidé jsou ovšem nepochybně voliči současných stran německé vládní koalice, a jsou tedy spokojeni s její politikou. Ti, kteří přijeli do Berlína traktory, byli asi také v uvozovkách lidé, ale přijeli, protože spokojeni naopak nejsou. Možná mezi 61% lidí s obavami o demokracii byla velká většina těch, kterým se nelíbí současná německá vláda, cenzura a manipulativní chování médií hlavního proudu v rukách oligarchů, pro které současná vláda pracuje. Na německé vlády včetně zemských padá hrůza z toho, že AFD by nyní volila většina občanů ve východněmeckých zemích a je druhou nejsilnější v celoněmeckém měřítku. Na postgraduálu jsem skládal zkoušky ze statistiky a tak se mi nějak nezdá, že by velké procento mohlo tvořit extrém. V takovém případě se průměr posunuje směrem k silně zastoupeným objektům. Extrémní přání AFD je, aby Německo hospodářsky prosperovalo, zatímco současná neextrémní vláda dosahuje záporného růstu. Je zřejmě spokojena s růstem cen s problémy zemědělců, které způsobuje a rostoucí bídou. Ačkoliv v Evropském parlamentu sedím úplně vpravo, pokládám se za člověka s levicovými názory, protože si myslím, že by každý měl mít příležitost k uplatnění a dosažení společenského vzestupu. Naopak si nemyslím, že by společnosti prospívala dědičná privilegia a také si například myslím, že majetek nabitý nepoctivě by neměl být nedotknutelný. Za levici nepokládám zelené a současné socialisty. A velkou většinu frakce levice. Pokládám je za levičáky ovládané bizarní ideologií. A tak mám v mnoha ohledech blíže ke konzervativní pravici. Spolu s ní se nedomnívám, že bychom měli jásat nad hospodářskými a sociálními důsledky šíleného Green Dealu. Nemyslím naší národní komunitě prospívající příval imigrantů, kteří nás nemíní respektovat a už vůbec nelze podporovat válečný konflikt v Evropě, ostatně i kdekoliv jinde. Socialisté a zelení jsou nadšení pro zbrojení a válku. Příčinou není vidina jejich prospěchu, ale jejich blbost. Poslanci AFD nehlasují pro válku ve východní Evropě. Na rozdíl od Levičáků nejdou ve šlépěji Hitlera vtažení na Rusko. Chtějí spolupráci nejsou nadšeni úspěchem neznámého pachatele, který zlikvidoval Nord Stream, nejsou nadšeni nákupem předražených energetických surovin a zbraní od hlavního spojence, který má v Německu skoro 80 let vojenské základny. Úspěch AFD není založen na extrémních názorech, ale právě naopak. Chtějí prosperitu, mír, spolupráci, nechtějí občanskou ani jinou válku, nechtějí konflikty, které přináší masová imigrace, nechtějí ožebračování občanů ve jménu údajné záchrany planety, nechtějí cenzuru a slídění policie na každém kroku. A to prý je extremismus. Budeme pokračovat skrytou pravdou. Andrej Babiš těžce zaútočil na Andreje Babiše. Schizofrenie nebo podivný případ doktora Jekyla a pana Haida. Zločin F-35 Je otázkou, zda čapí hnízdo nebylo a není jen pr Andreje Babiše, aby byl stále viděn v médiích a zda státní zástupci zde nehráli jen užitečné hlupáky či objednanou kauzu za peníze Andreje Babiše – ale schizofrenie u zločinné zakázky na F-35 je už jiné kafe. Andrej Babiš seřval Andreje Babiše, že schvaluje zločinný nákup vražedného a zbytečného šrotu z USA. Toto už není kauza nemocného syna Babiše, ale bývalého premiéra Babiše proti kandidátovi na premiéra Babišovi. Z toho by se zbláznili i blázní v blázinci a pomatená Džamila z bývalého sovětského svazu by spáchala sebevraždu. Ale dost přesmyček. Předložme důkazy k této zločinné frašce, které se opět záhadně masmédia skoro nevěnují. Osm let se vyšetřovala kauza vrbětice, měl za to padnout i trest osm let. Vše bylo zdokumentováno. Viníci odhalení, pak Bumprásk, Babiš vylezl jako rozklepaný na pódium s Hamáčkem a oznámil, že přišel SuperGenius. Za jeden den odhalil dva robokopy kráčející Evropou a cestou bouchajíce si bouchli ve vrběticích. Osm let vyšetřování a dodání důkazů ten génius hodil do kanálu a oznámil, že oznámí během pár dní obvinění a do konce roku budou dva Putinovi Robokopové odsouzeni. Uběhly pak dva roky, pan tajemný dosazený génius policejní někam spadl do kanálu a po geniální myšlence se slehl zem. Pouze zůstal Babišův puch a vyhoštěná ruská ambasáda na doporučení USA. Pak přišel nějaký COVID. Připravovali se mrazáky. Díky Babišovi a Vojtěchovi, kdo se neofajzroval, jako by nežil. Skvělá ruská vakcína a hlavně neškodná Sputnik se zablokovala, Babiš seřval Babiše, že nákup Sputniku je zločin, a pak Babiš s Vojtěchem podepsali desetimiliardové tajemné smlouvy černé, které nikdo nikdy nesmí vidět za tu excelentní smlouvu, kdy národ Babiš a Vojtěch okradli o desítky miliard, ještě dal Babiš Vojtěchovi jako expertovi teplé místečko ve Finsku. A americká ambasáda snaživému Babišovi opět zatleskala. Pak přišla další fraška, jak okrás Českou republiku – Černochová podepsala bez souhlasu národa nákup amerického šrotu, který nikdo nepotřebuje, protože budoucnost je v levných dronech a nikoliv v F-35 za 100 miliard, a nikdo ve skutečnosti neví za kolik, protože house numera létají s duchem a o nějakých 100 miliardách se ani nemluví. Na důchodce desítky miliard peníze nejsou, na americký šrot, který umožňuje i zaútočit jadernými zbraněmi, ano. Vždyť je to pakatel. 150 miliard, 250 miliard nebo bilion. Paní účetní Černochová hází nulami a i Čína žasne, co máme ve vedení státou za pako, zatímco americká ambasáda říčí nadšením. Čím více dementů v české vládě, tím snadněji nám prodají americký šrk za co největší peníze. A zdánlivá opozice? Andrej Babiš se mohutně nadechne, a pak vydechne na americké ambasádě. Smlouvu na nákup amerického šrotu nikdy nezrušíme. Ctíme a mlátíme čelem o zem před našimi skvělými americkými bratry. Pak se vyděsil, jak vypustil třeskavou myšlenku a že by to mohlo Andrejovi Babišovi se vymstít, seřval André Babiše a začal své vyjádření korigovat, že prý to nevypoví, ale může vypovědět, kdyby náhodou naši američtí bratři nedodali šrot ve zmíněném termínu. A pak se řval Andrej Babiš Andreje Babiše, ať příště sebevražedné myšlenky nevypouští, protože se opět dá vše zabalit do neprůhledných smluv. Stačí totiž, když Pentagon dodá jeden podvozek nebo kolok obrovské zakázce přesně v termínu a Babiš si zarovná dekoru. Prostě měl snahu, ale jak vidíte Pentagon a americká ambasáda, ale snaha byla a v podstatě zvítězí jak Andrej Babiš, tak Andrej Babiš. Zvítězí oba dva. Prostě nikdy nemůže prohrát. Ve vzduchu vysí otazník. Zda ve volbách zvítězí Andrej Babiš a ano, nebo Andrej Babiš a ano. Schizofrenie nebo podivný případ doktora Jekyla a pana Haida. A teď si dáme i nadhled live. Rakušan opět překvapuje. Ovšem tentokrát všechny kolem sebe, včetně svých parťáků. Arogance moci má své dopady na samotné její strujce. Fialu, Pekarovou Adamovou, Rakušana či Jurečku už mohou volit pouze šílenci. Bartoše zase fanatici, respektive strany jimi vedené. Je neuvěřitelné, jak ti to naprosto neschopní jedinci dokázali za dva roky prošustrovat o pár procent nadpoloviční většinu a vzbudit takový odpor u lidí, které dosud politika nezajímala. Ani ti nejlepší marketéři nedokážou udělat z vola krále. No, i když na hradu se to povedlo. Kolářová loutka Petr Pavel se veřejně přihlásil k službě Aspen Institutu, čímž si po zjištění, že se jako agent STB jmenoval Pávek, řekl o další hanlivé označení. Zapadá tak naprosto mezi nejdéle sloužící agenty STB ve vrcholných státních funkcích a zároveň patří ke kolaborantům vedeným pro americkými kolaboranty. Blahopřejeme si k takové hlavě státu, nic tak tragikomického bychom si v roce 1989 nedokázali představit. Nic na tom nemění cinknutý výzkum veřejného mínění, dle kterého je Petr Pavel v popularitě před bývalým prezidentem Milošem Zemanem. Jde o úsměvný pokus rehabilitace stávajícího pána hradu, přičemž ve srovnání inteligence Petr Pavel zaostává za všemi dosavadními prezidenty po tzv. Sametové revoluci. Což při vzetí na vědomí, že Havel v tom nebyl úplnou hvězdou, je pro Petra Pavla o to smutnější. Celé Pavlovo systematicky roky připravované působení na hradě je tak v souladu s tím, kdo nám vládne ze strakovky a ze sněmovny. Totální neschopnost, doplněná arogancí, nulová funkce práva a ignorace všech pravidel tak nějak by se tažení pěti koalice dalo nazvat. Platí to jak pro samotná jednání ve sněmovně, tak i ve vztahu k veřejnosti. Světlem na konci tunelu je možný rozpad koalice, kdy piráti zůstanou bez stanu osamoceni. Bartošovým ovečkám už došlo, že ze sebe dělají blbce nejen před většinou národa. Ale, a co je pro ně horší, i v Pirstanu. Přeskupení sil ve vedení strany má změnit status sluhů ve vládě, jenže kvalita materiálu dosazeného na hlídání Bartoše je tragická. Stan zase vsadil na Rakušana a nově i na Nerudovou. Ego ministra vnitra teď právě dělá totální paseku. Danuše zase tak tupáže až s podivem, v jakém prostředí se před angažováním v politice pohybovala. Akademický prostor přichází o svou hvězdu a my doufáme, že v politice se ke zlatému žlabu nedostane. Zkouší to na všechny strany, ale bylo by fajn, kdyby skončila ve stejném pytli na politické mrtvoli, jaký Rakušan vyvěšoval na jím vedeném ministerstvu. Vladimír Putin naopak nadálku ukazuje, kdo do něj patří více. On to opravdu i přes přání médií a američanů snadem není. To spolu spolu možná ještě chvilku zůstane. Proč si nechávají lidovce, to nikdo netuší. Ani topka nepatří k nějak zvlášť oblíbeným a fiala je pro ODS možná hrobařem. Pravicovo strany je v troskách. Stanura už neví, jak by obhájil schodek rozpočtu, tak prostě lže. Na lidi dopadají vysoké daně, ceny energií a ještě k tomu si Rakušan vymyslel kompletní zestátnění Čezu, Čímž vyvolal bouři nevole dosud rejžujících akcionářů, kteří to vládě buď vrátí, nebo se dočkají tučného bakšiše na uklidněnou zaplaceným spotřebiteli, tedy námi. Zdá se, že se to Fialovi malinko rozpadá, navíc se očekává rušno na ulicích, kam mají dorazit traktory. Fiala to asi zase odmlčí, pekarová odletí někam na zahraniční návštěvu. A na akci se zkusí přiživit pár opozičních subjektů, většinou ovšem tak, aby je to nic nestálo. Přesto právě teď je možnost využít hádek v zákulisí pěti koalice. Něco z nich je divadlo, ovšem sounáležitost pěti koalice je nalomena. Jen média opět nehýří aktivitou. O Texasu, zemědělcích v Německu, Polsku, Belgii a Francii nepíšou korupci kolem zbraní pro Ukrajinu nerozebírají a o F-35 radši mlčí. Naopak se radují z možného postupu EU proti Maďarsku, směřujícího asi v nedaleké budoucnosti k opuštění EU. Nečekejme od nich tedy žádnou pozitivní reakci na cokoliv protiliberálního. I na ně, doufáme, jednou dojde. Kapku se to tak všude těm liberálům bortí. Podpořme tu destrukci. celá náhodou se mi dostal do ruky, respektive dostal se mi na monitor počítače, článek z blesku z rubriky Rádce zdraví a životní styl, kde se píše o nové cvičebnici češtiny pro třetíky. To by jeden nevěřil, co tihle liberální pošucí jsou v zájmu přeformátovávání myšlení u dětí vyplodit publikaci Bystrá kobila byla kopity na babikové mítině, napsala jistá Eva Mrázková, v jejímž živočichopisu se mimo jiné píše. Vystudovala ekonomii a žurnalistiku, věnovala se oběma profesím, ale nakonec zvítězila láska ke knížkám, které rediguje v nakladatelství Edika. A dále píše knížky pro děti, zaměřuje se především na procvičování českého pravopisu a jazykových schopností snaží se předat dětem znalosti zábavnou a nenásilnou formou. Je to v skutku zábavné, tedy jak pro koho? Třeba v části, kde se doplňují i, tedy y a měkké i. No jen si to poslechněte. Právě mě lízá líná líza z Liberce. Nelíbí se mi, má ošklivé zuby a tlustá lítka. Velice jsem si ale oblíbila lítostivou libuši z lisic. Líza se teď lísá, její sliny pomalu leptají mé obliny. Pojďme ale dál. U úlohy, kde mají žáčci z textu poznat, jaký předmět popisuje, stojí. Rozplývám se líze na jazyku a ona chtivě poliká. Říkáte si tvrdé porno? A co na to nakladatelství? Nakladatelství Albatros Media ústy mluvčí Jany Fikotové taková cvičení obhajuje. Knížka, jak její podtitul upřesňuje, obsahuje vylomeniny s vyjmenovanými slovy. Primárním záměrem bylo vytvořit texty s příběhem s vysokou frekvencí procvičovaného daného jevu a naučit děti pravopis zábavnou formou, díky níž si gramatiku zapamatují. Pokud jde o uvedené věty, jsou vytrženy z kontextu. Aby dítě poznalo, že se jedná právě o lízátko, je třeba použít slovesa lízat a polikat. Na dvojsmysly a skryté výrazy tohoto druhu si myslí mají třetíci ještě dost času. A pokud někdo bude tvrdit, že takovým dvojsmyslům nemohou ti prckové ještě rozumět, pak nechci laskavě uvědomí, že už páťáci jim to ochotně vysvětlí. Jak jsem se dozvěděl, tak už v loni denník blesk upozornil na učebnici zábavný pravopis. Během doplňování y se v ní objeví slova o nevěře ženy s mlinářem. Následně dokonce zazní téma sebevraždy. Napsal lístek na rozloučenou, spolíkal prášky na spaní a pak si pustil plyn. Podle nakladatelství portál byl těžištěm vtip. No, a tenhle vtipný skvost pro změnu napsala Ivanováková. Tak už to jen doplním o jednu další perlu našeho školství. Představte si, že na základní škole Rosice devátáci dostali úkol spočítat v rámci projektu holokaust, kolik lidí se vejde do plynové komory, a řešit prout a napětí v elektrickém vedení kolem tábora. Nabízí se otázka, kam to povede? Dožitě, zní odpověď. Je přece jasné, že ta banda darebáků, která celou společnost ovládá, kromě toho, že přesně plní zadání svých cizáckých chlebodárců, nedělá, kromě toho, od rána do večera nic jiného, než že vymýšlí věci, které postupně tuhle společnost drobí a rozleptávají. Možná někdo řekne, vždyť je to jenom drobnost, Jenže kapka po kapce udělá díru do kamene a z písku zrnko k zrnku vytvoří poušť. Inu ne nadarmo se říká, chceš-li porazit nepřítele, ukradni mu děti. A to se zcela nepochybně těm globalistickým šmejdům povedlo, takže do té řiti už půjdeme s kratkou. Na YouTube pod hlavičkou Veci verejné Slovensko se objevilo skutečně unikátní video se Zuzanou Bubílkovou a Miloslavem Šimkem z doby premiérování Vladimíra Špidly. Tenkrát to vypadalo jako povedený vtip. Mám však takový dojem, že dneska už nám přitom moc do smíchu není. No poslechněte si to. Se premiér Špidla se v listopadu také myšlenkově blízknul, když v radiožurnálu prohlásil, před poklesem populace a důsledky nízké porodnosti nás zachrání zhruba 100 000 Ukrajinců, kteří se k nám v průběhu několika let přistěhují. Ukrajinci si u nás vezmou na starost populaci. si no. kucí z nevrznou. Tak. tak říkáte tisíc Ukrajinců. 100 000. 100 000 ukrajin. No to teda přituhuje. To už málo, která česká rodina si bude moci na svůj kočárek vyvěsit vysačku Checkmate. No je to výzva pro české muze, no ale... pro mě ne, já už jsem ze no. Já jsem jenom poslouchala k tomu diskusi ano. a tam hodně lidí do rádia a telefonovalo a strašně se divili, proč si pan Špidla vybral zrovna Ukrajince. No pan Špidla se domnívá, že je v tom přesvědčení, že v Sovětském svazu vždycky měli všechno nejlepší a největší. Dokonce i mikročipy. Víte, jaká byla jediná nevýhoda sovětského počítače první generace? Ne, jaká. Že se k němu do místnosti už nevešel operátor. Pan Štyla má za sebou plodné období, opravdu. Jo, tak proč zle Ukrajince? Myslím myšlenkově jo, plodné. Aha, v hlavě. Tady se mu to zastavil. No, například vymyslel, že do parlamentu by mělo vstupovat pravidelně 25% žen. Bergdeber. Aha, proč 25%? No, to právě taky nevím, pro za to nás je ví? polovina. No, jo? 30 už bych tam nemohlo být, to by pro, nebyla sněmovna, to by byl babinec. Tam by se mohla akorát drát peří říkala, že k nám přijde 100 tisíc Ukrajinců, mají na starost populaci, chci to u nich mít dobrý. Tak co říkáte? Ten špidla, to byl jasno vidět, že? Jinak je to ale smutné. Na druhou stranu, ti autisté vůbec disponují různými schopnostmi. Podívejte se třeba do Strakovky. A nyní přichází Štěpán Cháp. Zlikvidují každého, kdo se pokusí do té české hromady hnoje zabodnout vidle a trochu poklidit. Na státním ústavu pro kontrolu léčiv se usadila škodná občanským jménem Kateřina Podrazilová. Ve funkci paní generální našeho úřadu pro čistotu léčiv byla necelé tři měsíce vyhozena samotným ministrem zdravotnictví vlastním válkem. Podrazilová byla snad až moc zvědavá a chtěla, aby státní úřad fungoval tak, jak fungovat má, tedy dobře. A to se u nás neodpouští, ať je ve vládě kterákoliv partaj. Spravodajský server i dnes informoval o tom, že Podrazilová podrazila svého zřizovatele. Zadala si totiž na svůj úřad tajnou kontrolu. To znamená, že nezaplula bez otázek do polomafiánského stínu našeho státu, kde si velcí hoši hrají na svém písečku a pracují na vylepšeném principu, kdo neokrádá stát, okrádá svou rodinu. Logicky nastupovala do úřadu, kde měla udělat pořádek a stabilizovat ho. A to se s podařenými kšeftíky a malými domů v úřadu udělat nedá. Protože se vám svěřený úřad, když nebudete takové kšeftíky mlčky přecházet nebo se jich přímo zúčastňovat, začne nutně si spát pod rukama. Zázraky neuděláte. Podrazilová se z tajného auditu dozvěděla, že velcího šina Sůklu své rodiny hlady skutečně pojít nenechají. Jinak řečeno, krmí je jako šlechtice. Na úřadu se děly mnohé podezřelé soutěže o zakázky, které byly přišité přímo na tělo s přáteleným dodavatelským společnostem. Upřednostňovali se dodavatelé, neinformovalo se o vyhlášení soutěží. Mnozí ze zaměstnanců byli ve střetu zájmů, tedy sloužili soukromému sektoru a zároveň súklu, Tady předpokládám, že nepekli někde na půl úvazku housky v pekárně, ale sloužili farmaceutické společnosti jako trojský kůň do našeho bezpečnostního útvaru pro léčiva. Objednávali se externí odborníci, ač jich úřad měl dost a dost. Využívali se budově na půl, ale nájem se platil citelně větší, než bylo v oblasti zvyklé samé šolichy, křeftíčky a podvůdky a sliské podpultové peníze, které škodili Komu? No přece státu. Protože se přikrádalo, loupilo, dohazovalo známým a zpřátelným. Taková je česká realita, dalo by se říci. Co na to minister pro vytváření clony pro pohodlné rozkrádání? Vlastimil Válek si povolal podrazilovou na kobereček, Vyptával se skrze své podřízené pouze a pouze jen na audit a na onu kontrolu súklu a pak podrazilovou prostě vyhodil na dlažbu. Chtěl seznámit s výsledky kontroly vyšší management súklu a nejspíš i veřejnost. Ovšem ministr Válek, ta naše holubička Míru přes přezdívkou Leopard, uvalil na výsledky kontroly cejch mlčení. Přísně tajné. Nesmí se to dostat ven. Je to interní, nedořešené, nechtěné. Běžná česká realita, dalo by se říci. Teď z toho plyne. Ministr pro kšeftíky a podvůdky řekl k Vyhazovu podrazilové své. Měla za úkol zajistit efektivní fungování ústavu. Jeho personální stabilizaci a zaměřit se také na maximální aktivitu v otázce kvality, bezpečnosti a dostupnosti léčiv. To však nebylo z její strany naplněno, řekl ministerský mafián. Ke stabilizaci a efektivitu svěřené úřadovny je potřeba vyhnat z kožichu všichni, které sají a sají a sají. To přesně chtěla očividně udělat Podrazilová. Posvítit si na tu běžnou českou realitu, která je ovšem, jak je vidět, běžná hlavně na panském, tedy na území všemocných a všeho schopných vyšších úředníků. Podrazilová postupovala zcela logicky, a ministr? Ten se očividně postavil na stranu podvůdků a malých domů. Podrazilovou jako člověka, který chtěl očividně s podobnou praxí zatočit, vyhodil. Informace o kriminálním rejdění nechal utajit a hájí se tím, že Podrazilová měla zefektivnit a stabilizovat ústav. Za necelé tři měsíce? Bez důkladného auditu? Jen tak s vizemi, které nereflektují realitu. No jo, no, tradiční přístup nynějších potentátů ze Strakovky. Je tohle TOP 09? a je to potažmo i ano, které nechalo podobný Braigl na súklu bujet pod patronací tehdejších ministrů Adama Vojtěcha, Jana Blatného, Romana Primuly a kdo tam ještě byl, i o ten magnát přes byty Arenberger. Je v pořádku, že když se udělá kontrola, vyplují takové zdechlé velryby podvodů a nejasností. Máme vládu, která se chystala na státním šetřit. A když může, její ministr nechá zatajit výsledky kontroly a vyhodí toho, kdo chtěl ten chlév vymést. Je součástí systému takového podivného státního mafiánského státu ve státě, kde se z erární kasy řeže řeznicky ostrými kudlami z peněz daňových poplatníků, a kdy takový systém vede k onomu českému bezčasí a bezmasí a nesebevědomí a takové blbé náladě, která říká, nic tu nefunguje, nic nemá cenu, mouchy, tady máte krmení. Je je, mít tam ministry, kteří to vezmou správně a z gruntu. Je to jen v súklu. Není, musí to být všude. Spravedlnost funguje často na objednávku nebo vůbec – vystřeba třeba ústavní soud jako prodloužená ruka nynější vlády. V armádě už se rovnou na Burana rozhodli nezveřejňovat žádné ceny za nákupy, ani nákupy samotné, vytvořili tak prostředí pro masivní rozkrádačky z Eráru, dotační Eldorado nejdražší a nejméně efektivní výstavba silnic a železnice a tak se dá pokračovat do nekonečna. Nad vším tím bdí svou ochranou Nějací válkové a zlikvidují každého, kdo se pokusí do té hromady hnoje zabodnout vidle a trochu poklidit. Rozhodně tak vyhazov podrazilové vypadá. A na závěr tu mám komentář Jindřicha Kulhavého. To se prostě nesmí už nikdy dopustit. V sobotním článku jsme zmínili snahu Evropské komise vedené Uršulou von der Leyen přinutit v rámci destruktivního plánu zvaného Green Deal majitele většiny nemovitostí k takzvanému jejich zateplení. Nevíme, je-li předsedkyně Evropské komise zainteresovaná v průmyslu dodávající izolační materiály stejně, jako měla svůj podíl na zisku farmaceutických společností vyrábějících pseudovakcíny proti covidu, díky čemuž doteď státy EU nakupují a v zápětí vyhazují tento produkt v hodnotě miliard korun měsíčně, ale nikoho by to už asi nijak nepřekvapilo. Jisté je, že celý proces zateplení budov, u genderového se jim to už nadmíru daří, je v plánu na blízkou budoucnost a jde o naprosto totální a extrémně nákladný nesmysl. Podstatné na celém prvním odstavci je především jedno slovo a to je to předposlední, tedy nákladný. Záměrem elit je znemožit nižší a střední vrstvě vlastnit své bydlení. Nejde o žádnou úsporu energie, celý Green Deal je především nástrojem k získání moci a nadvlády nad těmi národy, které se inteligencí a schopnostmi vymykají celosvětovému průměru. Nikoho v rámci ekologie nezajímá Afrika či Jižní Amerika, střední či blízkovýchodní Asie. Green Deal má dopadat především na Evropu a částečně na Severní Ameriku a východní Asii. Zatímco Evropa jim bude strádat, USA a především Čína by mohli spíše profitovat. A to díky dodávkám plynu, který má nahradit jiná fosilní paliva, aniž by se kdokoliv zajímal o ekologickou zátěž při jeho přepravě přes oceán, zvláště když ho Rusové mají výrazný nadbytek a většině států ho rádi prodají. Zdali i nám po eskapádách militantních pěti koaličních politiků, to je otázka. A u Číny jde především o dodávku technologií. O Green Dealu, ekologii, CO2, elektromobilitě a obrovské množství lží a manipulací bychom mohli hovořit bez přestávky týdny. To ale není záměrem tohoto článku. Tím je naopak snaha připravit nás o nemovitosti. Povinnost zateplit budovy a získat energetický štítek může být první selekcí majitelů na ty, kteří na to mají a na zbytek přinucený odprodat své domy a budovy. Týká se to nejen soukromníků, ale i firem. Pozor na to, změna majitele má být v brzké době podmíněna právě vlastnictvím energetického štítku a většina i poměrně nových domů spadá do kategorie mimořádně neekonomické, byť v reálu to vůbec nemusí být pravda. Nikoho nezajímá síla zdí vašeho domu stavební materiál, stačí, že jste logicky odmítli oteplit dům plesnívějícím polystyrénem a stavěli jste v době, kdy dvojskla byla vrcholná technologie při výrobě oken a máte smůlu. A to můžete mít čtyři a čtyřicítku porotem, případně i s izolační pěnou v porech, nikoho to nezajímá. Stejně tak jsou diskriminovány určité zdroje tepla, protože frčí drahá a neekonomická tepelná čerpadla a nebezpečné střešní solární panely, schopné vám zatopit zahořením i v létě. Jisté je, že náprava tepelných v uvozovkách nedostatků jde do milionů zaplacených i přes částečné dotace právě majiteli nemovitostí. Jak jsme řekli, zateplení budov je první selekcí mezi majiteli. Následovat bude navýšení daní. NERV, tedy vládní poradní tým pseudoekonomů, navrhuje vládě razantní zdražení nemovitostí, a to údajně dle zahraničních modelů, například švýcarského. Jenže celý švýcarský systém je jaksi naprosto odlišný od našeho. Jestliže už letos zaplatí majitelé mnohem vyšší daně z nemovitosti, než tomu bylo loni, pak v plánu je mnohem vyšší přítok financí do státní pokladny. Představte si, že by vás během relativně krátkého časového úseku nutili odvádět deseti násobek současného poplatku za to, že jste si z mnohokrát zdaněných vašich finančních prostředků pořídili jakoukoliv nemovitost a stát od vás za to chce vybírat další vysoké výpalné. Ten stát, který už bez tak živíte tím, že tu žijete a odvádíte desítky jiných daní. A při vědomí, že jakoliv plná státní kasa nebude pro politiky nikdy dostatečně naplněna, protože třeba Ukrajina, EU, válka s Ruskem, či například solidarita s barmskými ženami. Co bude následovat? Nemáte na daně? Zabaví vám nemovitost. Státní budovy jsou z obliga, stát sám sobě může platit do aleluja. Bohaté firmy si peníze na daně vytáhnou ze zákazníků, tedy z nás, nebo odejdou podnikat jinam, což je také kontraproduktivní. Zámožní jednotlivci si své bydlení také utáhnou. Jejich způsob obživy umožní na povinné odvody získat prostředky z podnikatelské činnosti. Střední vrstva už výrazně schudla a na další zvýšení daní většina z ní mít nebude. A v tu chvíli nastoupí gang exekutorů podporovaný státem, schopný vyhnat dosavadní majitele domů do stanů či náruče velkých pronajímatelů, včetně toho, kterého ze sebe může udělat právě stát. S lehkou nadsázkou tomu říkejme znárodnění vašeho dosavadního majetku. A k němu nadšeně pěti koalice a nedělejme si iluzi o ano, míří. Levice nikdy neměla v plánu nechat lidem majetek, a označovat liberály jako pravici je protimluva a drzost, i když jde o ODS či TOP 09. Nejen piráti mají v úmyslu návrat k rudým praktikám, i když doplněným stejně nebezpečným zeleným nádechem. Je třeba si také uvědomit, že daně z nemovitostí se netýkají jen budov, ale i pozemků, tedy každého, kdo na nich cokoliv pěstuje či chová jde o další útok na naše občany připravený, pečlivě připravený tak, aby nám nic nezbylo. Přesně tak, jak prosazuje Šváb na Světovém ekonomickém fóru v Davosu. Jen to přesvědčení, že budete šťastní, když nebudete nic vlastnit, si jen těžko dokážeme představit. A vy pořád dřepíte doma a čekáte, kdo to vyřeší za vás. Přitom je to váš velký problém. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.